Tak, vírus. Podceňován, infekční a těžce se trasuje. Pak z 19. Asi je to docela nekorektní tam dát covid přímo, co? Cloud 19. Ano, checkout je teďka relevantní, tak ho tam napíšem. Nebo ne, ne. Flash 19, virus, kvůli kterýmu ztratíš porost na hlavě. To je zní špatně. Flash 19. Nová choroba se šíří, musíš zastavit. Okej. Okay. Dáme si tentokrát do Švédska. Počkej, možná jsem si měl pro HQ zvolit zemi, která má letiště. Můžete mi vysvětlit, proč Švédsko nemá letiště? Okej, okay, takže tenhle virus dává horečku, kašleš, kýcháš, pneumonie, nashromažďuje se ti tekutina v plicích. Systémová infekce, patogen působí na spoustu různých orgánů a tkání, čím způsobuje celotělové infekce, které se můžou šířit rychle a být fatální. Velice asymptomatický, spoustu případů je asymptomatických, ale pořád jsou nakažlivý. Trasování je méně efektivní, dobře chápaný, nemusí být zanalyzován. OK, takže to jdeme trasovat nějak. Vůbec nikoho nevidím. Zvědavě, jestli to bude nějak diametrálně odlišný, ten gameplay s virem, tak jako to je u těch různých chorob, protože tam máš různý upgrady a tak. Já si pošlu tým do Indie, protože tam, jestli se to rozšíří, tak jsme v prdeli. Odpověď ještě nemůžu, protože jsem na ten tým, na to ještě nepřišel. Třeba inteligenční jednotku. Já prostě nevím, kde ta choroba je. A? Flash 19 detekována v Indii. Ježišmarja, v Číně, no jasně, já jsem v Číně, sorry. Obávaná nová choroba byla nalášena v Číně. Dobrý, tak snad tomu pomůžem. Co to je? Zdůrazňujte, že tohle je mnohem horší než sezónní chřipka. Je to nový virus, který musí být brán vážně. Zvednout autoritu, to teďka nepotřebuju. A už teďka můžu vytvářet vakcínu, no. Flash 19 je novel virus. Lidi musí být přesvědčeni, že to není další sezónní chřipka a něco mnohem vážnějšího. Ty vole. Ok, ale tak jako měli byste si aspoň používat dezinfekci. Lokální trasování, nevím, jestli mi to moc pomůže, no. Ok, já bych chtěl se kouknout do... O můj bože! Ty kokotkýme! Co děláš? Míte si ruce. Říkejte jim to v televizi, izolujte se. No tak Kora je ztracená, ty vole, budu muset zavřít. Karanténa. Zavřete Koreu. Ale to je Jižní Korea, to je Jižní, Severní Korea dohromady. Samozřejmě, kým říká, že se nic neděje. Já se můžu soustředit na různý regiony. Vyhlaš obavy z výskytu nemoci v Ázii. Soustředit se na tento kontinent a připrav se implementovat karantény. Jo, aha, celou dobu jsem mohl zavřít, ty vole, hranice. Dobře, no. Že v Ázii jsem zavřel letiště, přístavy. Do prdele. Pafik, skoro to nedává, no. Už tam umřelo více jak 10x tolik, co v České republice. Počkej, já musím to zlepšit, a tím ten tým pomáhá s tou fatality rate. S tou smrtno... Dobrý, už se to zlepšuje. A myslím, že můžeme letět... Ty vole, do Indie. Národní neposlušnost v Nové Guineji. Lidé kompletně ignorují lockdown a karanténu. To prdele! Já hlavně nevím, co se děje v těch jiných státech. Protože se mnou nespolupracujou. OK. Dáme... Varování. Globální. Toto je alert. Výstraha. Veřejná výstraha. Veřejné varování, veřejná výstraha. Znovu apeluj na to, jak nebezpečný virus je. A pros lidi, ať ho berou vážně. OK. Slyšíme radši vakcínku. Dívejte se, jak revoltujou, ne? Jsou hovada. OK, šíří se do spoustu zemí. Dva fix. Už je to v Evropě, v Americe určitě taky. Dobrý, v Indii jsme to zastavili. Do Indii se to ani nerozšířilo pořádně. No je infekční, jak tuberkulóza. No
se to tam rozšíří znova od sousedů, ty vole. A do prdele, no, už to jede. Kurva, fix. Sociální distancování máme. Roušky, respirátory. OK, zlepšení. To. Kurva. Co ještě můžu vylepšit? Protokoly, zruš všechny nepovinné operace. Prostě ty nedůležitý lékaře a oddělení přeorientuju na covid. Prošení konzultace, videohovory. OK, dobře, to hodně pomůže. Se smrtností. Do prdele. Okay, co s tím ještě můžeme pomoct? Ventilátory! Dejte pacientům, který trpí na dýchací potíže, sestroje, které jim pomáhají dýchat. OK, dobrý. Nejspíš udělat jako covid scénář prostě. Zavři Evropu, že oni budou nasraní. Já si myslím, že už se to rozšířilo, že už nemá cenu jako... No, jako už podle mě nemá cenu zavírat. Ale z Evropy to lítá jak svině, že? Jako, už moc na to lidi neumírá, to je podle mě nejdůležitější. Že tady je problém s tím, že na mě serou, ty vole. Že neposlouchaj. Ty vole, v Iránu. Proč tě neposlouchaj? Aha, tady tohle zlepšuje taky vývoj vakcínky. Dejte interferon beta proteiny, které jsou administrovány skrze inhalátory, aby vyvolali imunitní odpověď v pacientových plicích. Jasně, jasně. Ty vole, kolik toho je těch upgradeů? To jenom škrábl povrch, co všechno se dá s tím udělat. Ustav nové nemocnice s jednotkami intenzivní péče. Aby si zvětšil kapacitu zdravotní. Snížím ztrátu autority podle toho, že je hodně čísel infikovaných. Měla si apelovat na to, že hlavně je to nebezpečný. Ne, to nezabíjej. Teď je jenom 7 milionů mrtvejch, co řešíte? Dávej léky jako dexametazon, aby snížili závažné zanícení a imunitní systém přetransformovali na to, aby bojoval s chorobou, OK. Konvalescentní plazma. Používej plazmu, která je bohatá na protilátky na pacientů, kteří se uzdravili z nemoci, aby si pomáhal léčit ostatní. Takže to je pravda. Takže plazma se fakt dokáže používat na to, aby si tím léčil ostatní. OK, tady máme ještě monoklonální antibody, monoklonální protilátky. Léčba. Naklonuj koktejly specifických neutralizujících protilátek, aby si závažně zredukoval symptomy pacienta. OK, to zvýší vývoj vakcínky, 27% už máme. Autorita je trošičku v prdeli, ale ještě jsem nekoupil všechny ty buffy na autoritu, takže pohoda. Smrtnost jsem teda úplně eradikoval, už pomalu. Tyve, ty to nikoho nezabíjí pomalu. Proč se to šíří, ale no. A co se děje? Ty tam mám tým. Uskolaboval systém, kurva, fix, OK. Dobře, připomeneme veřejnosti, že to je fakt závažný, ta situace. Tak. Kolik mám? Nice. 39. Ústní vakcínu, měl bych ústnou vakcínu, no. Zrychlení, tyva, to neměl ani jedno. Do prdele, mě to, je to jde úplně do hajzlu. Však jsem tu smrtnost pořešil, už by neměli umírat. A kurva. A do prdele. Skoro skolabovala autorita, dobře, lídři mi pomůžou. To jde hodně blbě, to jde hodně k***a blbě, až moc lidí je na mě nasranejch. Mi nepomůže snad ani cenzura. Okej, asi dát cenzuru, dáme cenzuru. Všechno je v pořádku, nic se neděje, porazili jsme chorobu. Víte, ten virus moc nezajímá, jo, no, takže k***a co to... Co to je? Ty každý den umře milion pomalu. Kde se to rozjelo? Pane bože, vidí se to rozjelo, kurva. Extrémní tsunami trefilo jihovýchodní Asii. WHO analysti očekávají obrovské ztráty životů, přestože existovaly systémy včasného varování. Takže kvůli tomu, jo. A to bylo jako co tsunami, že se na ně zalil celý oceán. Zase to zabil víc jak Černý mor. Okej, zrychli to.
Už bych se měl zrychlat spíš na výrobu a šetřit na autoritu, protože až odejde ta cenzura, až na mě přijdou. Tak, kurva. Na Kanada, vole. Do prdele. Že asi musím jako líp trasovat, nebo... Já nevím. Tak, pošleme mě do Číny. Lež 19 detekována, kde? V Americe? V Mexiku? To tam uteklo z laborky, ne? No tak jako je to jednoduchý, prostě dáme North America a zavřeme jim to všechno. Zavřeme jim přístavy, zavřeme jim loděnice. Už je to v Evropě a v Ázii a v Africe. Tak nic, no! To je tak zbytečný. Zredukovat infekčnost. Prděle. Dělej v té Francii. Přijde mi, že ten začátek je až moc narychlo takovej, tyjo. Než se nadějíš, tak to máš prostě úplně po celém světě. Pak už jenom to řešíš plošně prostě. Sociální distancování, roušky, všechno. Okay. Lokální lockdowny. Uzavři jakékoliv sousedství, které zaregistruje případ nemoci silou. Jasně. Jen jim dejte, zavřete jim to tam. V Karibiku, v Greenlandu, i když se tam zavřel přístav, jasně, pohoda. Nosení masek. Respirátory. Striktní kritéria pro léčení v nemocnicích, aby soustředili suroviny na pacienty, který mají nejvyšší šanci přežít. No jako je to docela darwinistický, ale teď se mi to hodí, no. Víc budou lidi umírat, tím víc mi ta autorita stejně padne, takže dlouhodobýho hlediska je to docela fajn. Tyhle, ta infekce už je úplně nízko. Úplně nízko. Monitorování. No to už je mi úplně jedno tohle. Měl bych začít s vývojem vakcínky, ale... Já jdeme developovat vakcínky. Neposlouchaj v Karibiku, hovada. No, je to všude, já tomu rozumím, je to všude. Bože. Však já na tom dělám. Musí nosit masky, když není možné se distancovat. Ty vole, tak to je snad samozřejmost, ne? Měl bych snížit tu smrtnost, no. Jako 2,61% ještě to klesá, takže obecně ten virus zvládáme dobře, zatím už jen 50 000 lidí. Tak moje autorita jde do prdele, no. Bych chtěl fakt makat na té vakcínce, takže zrychláme vývoj vakcínky. Tohle výroba vakcínky, to nepotřebujeme. Jenom 3 miliony infikovaných, to ještě není jak covid. Je tam byl prostě náhodný event, že šel si do restaurace, když byl lockdown. Dostal si vyhazov a instantní game over. Co to je? Jak umírají v té Americe, teda Africe. Já jsem se přeřek, lidi, OK? Já jsem se přeřek. Kde jsou ty věci, které zvětší? Že fatality rate. Tyhle mám koupený úplně všechno, tím už nepomůžu vůbec. Ale ten výzkum chci. Jo, vaccine research speed, tady tohleto. Takže ta nás zmutovala. Ne! V Mexiku to zmutovalo. Tam to mám zavřený stejně, takže v pohodě. Pohoda, není to chřípečka. Tak. Reduce fatality rate. Ne, tohleto. Budem kupovat tyhle protilátky a bude to zrychlovat. Ty vole, léčba steroidama. Já to už jsem kupoval, chci tady tohleto, ať se mi rychleji zvíjí vakcínka. A myslím, že dobrý lidi, akorát tady tímhle už moc nepomůžu. Kde to je teďka, nic prdeli, v Mexiku? Jdete tam. Hele, kombo iniciativní. Iniciativní kombo na hlas svého souseda. Zvětšená pozornost ze veřejnosti vede k navýšení pokut za selhání nosit masky. Zvyšuje se neposlušnost. Kurva! A zvedla se mi autorita, ne? Ty vole, ta neposlušnost je úplně v prdeli. Do prdele. Jak jsou nasraní z toho, že nahlašujou sousedy, ne? Mexico overwhelmed, pěkně. Tak já teda řeknu, že fakt to není sezónní chřipka. Tak,
Za chvíličku bude vakcínka, pohoda. Tak, říkám teda ještě, že fakt to není teda křípečka, že to je vážný lidi, situace tady. Wow, kde je moje autorita, WTF? Já si objednal autoritu. Radši zavedu fake news rovnou, já jsem jedno autority. Proč mi to dalo tak málo? Asi čím větší mám neposlušnost, tím víc to žere tu autoritu. Tím méně to přidává tu autoritu. Protože to dalo fakt málo. Já musím našetřit na fake news ještě no. Až mi přijdou na tu cenzuru. Na fake news už mám, vakcínka skoro hotová. Pak už to bude v pohodě. No. Kolabujou systém a tak já dostanu vždycky větší funding. Takže pohoda, okej, tohle si můžu dovolit. Fake news tady 15, takže nemám na to momentálně. Okej, Island mi přišel na cenzuru, tak zavedem strategii fake news. Moje autorita furt klesat nebude. Vakcína už je skoro schválená. Tak. Jak bottleneck? Jaký bottleneck? Proč to nejde? Já jsem si to nepřečetl. Proč si to produkuje tak k***a pomalu? Předtím to bylo instantně, se vyskoumala vakcína. Obrovské zemětřesení v Německu. Výborně. O můj bože. No tak jsem v prdeli no. Když na ty protesty budeš dát balíčky s penězi, tak přestanou. A nebo můžu počkat, až tam umřou všichni no. To je taky dobrý. V Mexiku taky protestovali a pak jich umřelo 14 milionů a přestali no. Tak mám zase vyhazov. Ty vole! A dost! Kam pošlu ten tým? Do Číny. Kde je ta nemoc? Moment, co zjistím, kde to je. Tak to musím všechno zavřít. Ale úplně všechno. V Číně to není. Tak v Indii. Okej, tady to taky není. Tak kde ještě? V Rusku možná je taková. Jinak je tam custom COVID-19 scénář, mám dojem. Lež 19 detekována. Afghánistán. Karanténa. Já nechci soft karanténu, ale chci zavřít. Tak a televize, tak. Zavři to. V Rusku už je to taky, výborně. Ne, kam ta loď jede, on to infikuje. Loď z Ruska až do Ameriky. A rape je to v Americe. To je zbytečný prostě. To je zbytečný se to snažit nějak kontrolovat. To se prostě nedá. To se fakt prostě nedá. Okej, v Asii neposlouchají, takže co mám udělat? Mám udělat nějaký balíček. Targeted economic aid. Tak co, posloucháte nebo ne? Tak, uplatečky. Já to neporazím lidi, jdeme makat na vakcíně. Turkey overwhelmed by co? Co tam děláte? Ty kokot, kolik jich umírá? To je kurděl zase, WTF. Můj osobní tým vědců tam spraví, nebojte se. Afghánistánu řvou, no tak ať si řvou. Tak, já jsem ještě nenařídil ani... Nenařídil jsem izolaci. Sociální distanc zredukuje infekci. Ty vole, já chci zredukovat infekci. Dobrý, tady už se to zlepšuje. Tak kde je to v prdeli teď? Nikde není, možná zůstaneme v tom Turecku. Ale jak už je to old news, jak je to zešedlý, ty jo. Čím větší problém to je, tím červenější to je. Zmutovala v Afghánistánu, výborně. Tak tam leďte no. Vakcínu zkoumám nějakou dobu, nice, pěkně. Vakcínu zkoumáme jak diví. A ten bottleneck ty vole, ten mě nasral, já už jsem to měl vyhraný a pak mi přijde bottleneck a jsem to neměl vyhraný, ale docela hodně autority mám teďka. Tak dáme uplatečky. Nenadávaj. Do piči Kime! Kime to ti jebe? Co to tam děláš Kime? To máte nějaký vole rituál slintací nebo co? Jo, zvedneme research speed, léčba plazmou a monoklonální antibody výzkum, no jako já myslím, že to je dobrý run. Já myslím, že to je velice dobrý run. A teď ta vakcínka vyletí nahoru. Tohle jsme dali lidi, ještě jsem ani... Proč mi klesá autorita jak čurák? Teď vyloženě jsou jenom 4 miliony infikovaných a umřeli jen 3 miliony lidí. Teď to vypadá úplně jak covidový scénář. Akorát teda, kdy to byl správný covidový scénář, tak ve střední Evropě tam protestujou. Tak, dobrý, vylepšíme produkci. Koupím si autoritu, řeknu, že to není chřipečka. Zase bottleneck. Selhání se připravit pro masovou produkci znamená, že výroba bude trvat dlouhou dobu. Kurva, já jsem to posral. Dobrý, netrvá to dlouhou dobu. No, chtěl jenom tomu přiřadit jenom trošičku těch resources. Už to jede.
Potřebuju 28 na to, abys to zrychlil. To je v pohodě, jenom tady rozházžu pár úplatků. Já si vyloženě kupuju tu autoritu, lol. Tak, Kimovi zaplatím. Ať se nevstekaj. To je to tady. No, Nový Guinea, vole, protestujou, ani nevím, jaká tam je ta epidemiologická situace. Do prdele, ve střední Asii se to rozjelo. Oh. A bylo jim zdravotní systém. Tyhle, jsme u toho zás prostě. Sám píče autoritu skoro. Koupit autoritu jedna, no. A cenzuru. Ta autorita vůbec nestoupla zase. Ale jak vyprodukuju tu vakcínu, tak už je prostě hotovo. Hotovo, konec, finito. Takže musí to vydržet do té doby. Ještě tam mám fake news. A je to GG. Nějaký, no, uplatečky jsou teďka zbytečný. Mohl bych si koupit rychlejší produkci. Německo mi prokouknulo moji cenzuru, tak tady máte fake news, borci. No jako tomu už nepomůžu nějak, no. Můžu si koupit autoritu ještě. To vůbec nestoupnulo, ta autorita. WTF? Proč to má 200 milionů lidí? No, k***a. A tak aspoň dostávám prachy, no. Si můžu zvednout autoritu tady. Nice. Trošičku to stouplo. Na chvíličku prokouknou i moje fake news. Tak je problém, že jestli umře moc lidí, tak moc lidí mi nebude moc produkovat vakcínu, když budou... Do píče! To si děláš prdel, já to skoro dal! Já skoro zandal tu produkci! 90% produkce!